Tak ještě jednou dobrý den. Mé jméno je Michal Moštěk a řeknu tady na úvod něco o naší firmě. Jinak dnešní prezentující je kolega Jarda Plešinger, který má u nás na starosti elektromagnetické výpočty a komunikuje s mnoha s vámi a viděl jsem, že jsou tady i nové jména, noví potenciální zákazníci, řekněme, takže jsme se domluvili, že bych na úvod řekl něco o TechSoftu. Naše společnost je zaměřena na virtuální prototypování, jsou to technické simulace, které pomáhají zákazníkům snížit zejména náklady na vývoj třeba fyzických prototypů. Proto u nás jsou to prototypy virtuální, které samozřejmě mají své výhody. A sice, že dokážete velice rychle v počítači něco upravit, nakreslit, validovat, řekněme, otestovat virtuálně. A ve výsledku to má samozřejmě urychlit ten vývojový proces toho daného výrobku, zlepšit jeho vlastnosti a samozřejmě ty náklady se také snižují. Naše společnost je na trhu od roku 1991, je nás 27 lidí, přes 15 let, od roku 2007 jsme partnery společnosti ANSYS, od roku 2018 elitními partnery společnosti ANSYS, kam patří asi 20 channel partnerů z celého světa. Za dobu své existence jsme dělali spoustu různých projektů, benchmarků, čili když budete chtít sami něco vyzkoušet, připravit, takže se nás neváhejte na toto dotázat, my velice rádi pro vás připravíme nějakou ukázkovou úlohu na vašich datech. Těch zákazníků, které máme aktivní, asi 200 v současné době. No a staráme se o ty zákazníky, řekněme, ze třech lokalit fyzických, což je teda naše ústředí v Praze, pak máme pobočku ve Zlíně a pobočku v Košicích. No ale dnešní doba samozřejmě vybízí k tomu, aby někteří lidé dělali z doma, čili z domu, čili je máme spoustu kolegů, kteří dělají virtuálně odinuť, řekněme. Kromě toho, že cílem a motem naší společnosti je dodávat primárně software a k němu, řekněme, nějakou nadstandardní podporu, tak s tím souvisí samozřejmě celé spektrum různých dalších služeb od outsourcingu lidí přes samozřejmě nějakém zaškolení, základním zaškolení těch budoucích uživatelů nebo i nějaké pokročilé školení. Děláme, jak jsem zmiňoval, benchmarky. To, co tady děláme primárně, je technická podpora těch jednotlivých uživatelů a pořádáme různé semináře, konference a případně upravujeme kódy k tomu, aby jste měli třeba nějaké customizované, řekněme, rozhraní pro to, aby se ty vaše simulace dělaly snáz, rychleji a tak dále, čili nějaké základní úpravy toho softwaru děláme také. Jak jsem říkal, už jsme na trhu od roku 1991, my jsme začali s programem Cosmos, pak jsme přidali Fluent, což je vlastně proudění bylo v těch 90. letech, to stěžení, co jsme na českém trhu dělali a proč jsme tady byli známí. Kromě toho jsme přidali za dobu své existence celou řadu různých programů a v poslední době je to zejména tím, že jsme se stali tedy partnerem společnosti ANSYS a společnost ANSYS sama investuje do různých dalších společností, kromě toho, že vyvíjí ten software, tak přidává další různě obory, které tady třeba na trhu vůbec nebyly, nebo je řešily nějaké menší společnosti a integruje je do svého, řekněme, prostředí, ať už je to Workbench nebo Electronics Desktop. Vyznačujeme se tím, že patříme mezi, řekněme, špičky v dané oblasti a zároveň v tom, že dochází k unikátnímu propojení mezi těmi jednotlivými obory, ať už mezi strukturální mechanikou, prouděním, elektromagnetismem a tak dále v rámci třeba jedné nebo několika simulací. Co ještě říct tady k tomu, že jsme v poslední době zařazujeme fyziky nebo obory, které vlastně tady nikdo další nedělá, což může být třeba takzvaná System Business Unit, což jsou teda systémy, je to tady zmíněný v roce 2017 program ANSYS K, což je Critical Embedded Software, nebo různé funkční analýzy děláme. A v roce 2020 jsme se stali partnerem společnosti PTC. Společnost PTC je známá, protože dělá program Creo, dříve pro inženýr, ale my se orientujeme primárně na augmentovanou nebo chcete-li rozšířenou realitu a různý IoT věci s tím spojený, což nám dává takovou logickou souvislost mezi tím, co děláme v ANSYSu a to, co dělá PTC, takže takové nějaké propojení a tím jsme vlastně tím řešením jsme unikátní. No a v poslední době se čím dál více
zaměřujeme ještě na optické simulace, což je ANSYS PEOS, anebo ANSYS VR Experience. Tady máme uvedeno několik zákazníků, kteří souhlasí s tím, aby jsme prezentovali, že využívají naše řešení. Jsou to různé podniky od nás, z České republiky nebo ze Slovenska, a jsou to ryze české společnosti nebo i nadnárodní společnosti, které rovněž na České a Slovenské republice podporujeme primárně. Jsou to i školy. ANSYS je velice rozšířený na školách. Proč děláme ANSYS? ANSYS děláme proto, že to bylo samozřejmě nějakým historickým vývojem pro nás logický krok, ale dělá se nám to zároveň dobře, protože ANSYS patří mezi ty největší společnosti, které se pohybují ve světě technických analýz. Má více než 45 000 zákazníků, úplně různá ISO, je součástí různých Fortune, žebříčků a tak dále. Je členem Standards and Poor's, kapitalizace neboli hodnota společnosti v akcích je více než 35 miliard dolarů a jsme dvakrát větší než nejbližší vlastně konkurence. Zároveň se vyznačujeme tím, že jsme nezávislí na CAD řešení, čili ať už používáte jakýkoliv CAD, tak my dokážeme ty data naimportovat do našeho systému a používat je. Čili i logická změna v CAD systému nezapříčiní, že musíte používat jiné programy. My jsme tady vůči tomu, řekněme, imunní. Zákazníci jsou spokojení s řešením, ať už naším nebo ANSYSu. No a ANSYS má více než 4,5 tisíce zaměstnanců po celém světě, 75 kanceláří ve 40 zemích, a to je čistě ANSYS. V České republice a na Slovensku jako takovém ANSYS nemá přímé zastoupení a řeší to právě partneři, což mezi ně my patříme. No a samozřejmě jsme motivovaní věcmi, které se dějí na trhu, to znamená, věnujeme se tématům, jako jsou různé digitální dvojčata, aditivní tisk a tak dále, čili tady tím jsme, řekněme, v vozovkách pohánění kupředu. No a abych ukázal ještě tu šíři toho užití programu ANSYS, tak kromě tradičních simulací proudění nebo strukturální mechaniky a elektromagnetismu, tak se právě zabýváme optikou, děláme různé simulace na polovodičích, řešíme systémy jako takové, 3D design to je takové odvětví, které se věnuje 3D tisku, případně ANSYS Discovery všichni znáte. Právě jsem zmiňoval ten embedded software, máme materiálovou databázi, je to všechno na jedné platformě a ty poslední dvě políčka jsou právě za PTC, což je augmentovaná realita, a IoT řešení. To bylo takhle krátce na úvod, tady je fotka zaměstnanců společnosti TSO Engineering, jsme tady pro vás, aby jsme vám pomohli. Jakmile budete něco potřebovat nebo chtít, ptejte se na cokoliv a my budeme dělat vše pro to, aby jsme vám dali tu správnou odpověď a navrhli to správné řešení. A teď už předávám slovo svému kolegovi Jardovi Plešingerovi, který vás provede dnešním webinářem. Tak děkuji, Michale, za úvod. Děkuji, že jste přišli. Já bych se dneska chtěl podívat tady do našeho jednoho programu, respektive do dvou programů, a ukázat vám, jak se v ANSYSu počítá vlastně rozložení proudu na PCBčku, potom následně z toho teploty. Ti z vás, kteří čekají, že tady budu ukazovat prezentaci nějakou, tak zklamu, žádnou prezentaci připravenou nemám. Budu to tady tak nějak se snažit lovit z vody, aby jsme si ukázali, jak ten program funguje, co všechno v něm je možný, a zaměříme se právě na to rozložení proudu, rozložení výkonu a potom teplot. Tenhle programek jako takovej se jmenuje ANSYS SE-Wave, je to součástí portfolia ANSYS Electromagnetics nebo elektromagnetického řešení. Je to přímo nástroj, který dokáže do sebe dostat vrstvené struktury, planární struktury, zkrátka dobře PCBčko nebo desku plošných spojů, chcete-li. Jak to do toho dostat? Podporuje to načítání neutrálních formátů v ECADu, to znamená standard IPC 2581, anebo ještě univerzálnější ODB++. To znamená, já z jakýhokoliv nástroje, který mám, ať už je to Altium, ať už je to Orchid od Cadenceu, ať je to Zuken, ať je to Mentor Graphics, ať je to, já nevím co, Eagle nebo nějaký PEC, tak z tohoto ODBčko jsem schopný dostat a importovat ho. To jsou nejsnáz dosažitelný nebo dostupný formáty, pak tady umíme pracovat s EDB formátem. Některé ty nástroje, jako třeba Eagle, má v sobě UDFky, které dokážou vyexportovat přímo ANSYS Neutral File, to se jde dostat.
Když si to tu otevřem takhle, tak tady je víceméně všechno, co se dá načíst. Jo? Dá se načíst i samotný stack up, dá se načíst component file, což třeba to ODBčko v sobě má, to je jeho docela velká výhoda, že v něm je vlastně úplně všechno. Dá se načíst lead frame design, DXFko a tak dál. Čili tady je toho spousta. Já už tady mám připravenou nějakou destičku, kde já, když si zapnu všechny vrstvy, ať to vidíte, je to skutečně post-layout nástroj. Jo, já tady mám nějaké základní možnosti nakreslit si circle, nakreslit polygon, rectangle, kde já s tím můžu jako tu desku v uvozovkách nakreslit. Ale vzhledem k tomu, že asi většina z vás jsou elektrikáři a s nějakým tím EKET nástrojem pracují, takhle se ta deska nenavrhuje a asi bych u toho vyrostl, kdybych to tak dělal. Takže skutečně je to spíš jako na nějakou editaci. Z jednoho prostého důvodu, jo, proč to tu je, když si tady zapnu jenom takhle nějaký tracy a budu vyšetřovat tadyhle na této sběrnici, jestli mi nedochází k přeslechům, no a zjistím, že tady prostě mi dojde k přeslechu, no tak já se nepotřebuju dostávat zpátky do toho Altia, ale já si tu traceu můžu vybrat a můžu s ní posunout někam, jo, abych prostě neposouval se zase do Altia, tam editu jednu věc, zase zpátky celý to nastavu a takovýhle kolečko. Čili nějaký základní úpravy tady možný jsou, i co se týče zobrazení, můžu si zobrazit jenom právě tracy, přidat si k tomu planey, přidat si prokovy, přidat si pedy, přidat si pasivní komponenty, zapínat jednotlivé vrstvy, nebo si to můžu udělat takhle krásně průhledný, abych v tom třeba něco i viděl. Čili to je takováhle práce, podporuje to práci s single-ended vedením, diferenciálním vedením, překlenutým přemostěným vedením, samostatně automaticky to podle názvu rozeznává napájecí sběrnice. Jo, vlastně to, co je tady červený, single-ended, tak je napájecí sběrnice, napájecí tracy, planey, všechno ostatní je potom signálovka. Mám tady přímo i komponenty, které se mi načetly s tím ODBčkem, jo, to znamená pasivní součástky, můžu je editovat, můžu s nima různě pracovat. Když se do toho podívám, tak jsem do toho schopný zadat jejich parazity. Jo, tohle to je rezistor, to znamená parazitní kapacitu a indukčnost, XC, XL a tak podobně. Na úvod ještě řeknu, co všechno ten program dokáže řešit, krom toho, že jsou tu nějak pojmenované ty simulace, obecně se dá říct, že v tom programu jde řešit signálová a výkonová integrita, signal power integrity a základní elektromagnetické interference. Docela inteligentní je to, že program mi nedovolí spustit třeba tady to DCIR, je to prostě šedivý a nedovolí mi to pustit, dokud k tomu neudělám všechny nastavení, jo? Pak teprve mi to zpřístupní. MTTF třeba můžu pustit výpočet vlastních kmitů a tady potom signálové záležitosti, které vlastně nepotřebují žádné nastavení, než to, že si tam vyberu, jaký to vedení mám podrobit třeba simulaci přeslechů nebo impedančnímu skenu. Jo, takže je to zase docela dobrý, že nepustím něco, co nechci. Když to vezmu od kraje, můžu si to zkontrolovat celý z pohledu elektromagnetických interferencí, počítat rozložení proudu, rozložení proudové hustoty výkonu a následně teplo, počítat MTTF, to znamená střední dobu poruše na základě proudu a vlastností, počítat přenosové parametry té desky, zvolím si, jaký porty, kde jsou vstupně výstupní. Výstupní bude pravděpodobně zemící rovina, že jo, ale z toho dostanu SIZ parametry, SYZ, počítat vlastní kmity přes nějaký frekvenční spektrum, který tam pouštím, spočítat přímo frekvenční spektrum, frekvenční odezvu, počítat near field, far field, blízký, daleký pole, počítat dokonce indukovaný napětí na základě buzení elektrickou vlnou. Jo, definuju si, že z vrchu mi působí elektrická vlna o nějaký intenzitě a jaký se mi kde indukuje napětí. Pak tu mám záležitosti, co se týče signálu hlavně, to znamená zanalyzovat, jak jsou propustné jednotlivé linky, zanalyzovat charakteristické impedance, spočítat si přeslechy v časovce ve frekvenčce, úroveň přeslechu, spočítat si rušení pomocí eye diagramu, výpočet z pohledu paměti na DDR standardu, přepočítat si time domain receiver, to znamená i napojení na obvodovou simulaci, spočítat na nějakém čipu nebo na nějakém konektoru parazitní vlastnosti, RLCG vlastnosti a pak ještě co se týče power integrity, počítání střídavých proudů a počítání
přenosových parametrů v závislosti na dalších věcech. Jo, a je toho tady daleko víc, potom tohle to je teplo, k tomu se ještě dostaneme. Jak funguje ta dnešní věc, to DCIR? Já tomu budu říkat DCIR, není to nic jiného než výpočet džaulových ztrát, jo? Takže než říkat džaulové ztráty nebo rozložení proudu, tak je rychlejší říkat DCIR, abyste věděli, o čem mluvím. Celý ten smysl téhle simulace je, že si řeknu, někde mám zdroj napěťovej, například, jo, v našem případě to bude tadyhle ten integrovaný obvod, který bude dávat, a teď myslím, že jenom se podívám, myslím, že to budou 3,3 V, on se tak i jmenuje, jo, ono ty layouty jsou docela udělaný, takže odpovídají tomu názvu. Čili vyberu si, kde mám zdroj napěťovej a kde mám jaký spotřebiče. To může být tady ten integrovaný obvod, tady ten integrovaný obvod, tady to. A nebo to může být, když tady povypínám tyhle záležitosti, tohle, tak to může být klidně celá zemnící rovina, protože víceméně ten proud mi jde vždycky vůči zemi, že jo? A v té zemi potom můžu definovat, OK, tadyhle to bude mít, se tvářit jako spotřebič a budete mít odběr, nevím, 2-4 amper, jo? To už je celkem jedno. No a to je víceméně celý, co já pro tu simulaci potřebuju. Jo? Definuju si zdroj, definuju si spotřebiče, jejich odběry, na jakých napájecích linkách jsou a simulaci spustím a uvidím, co se mi stane. Takže směle do toho, když se na to podívám, co mi ten program je umožňuje, tohle to je vlastně, když načtu desku, abych to ukázal od začátku, tímhletím bych načetl desku, super, to se mi načetla, v tu chvíli se mi otevře takovejhle SE Wave Workflow Wizard. Chce to po mně buď to importovat stack up, anebo component file, v případě MIM, kdy jsem to používal jako ODBčko, tohle už tam je, a já si můžu ověřit, zkontrolovat, že všechny tyhle věci jsou správně. Jo, to znamená klasické rozložení po vrstvách, když to potvrdím, tak chvilinku mi to prokontroluje, malou chvíli to bude trvat, projede mi všechny vrstvy a udělá mi tady fajfku, OK, to si zkontroloval. A takhle bych projel postupně všechno, to znamená zkontrolovat prokovy, pedy, zkontrolovat pasivní součástky, zkontrolovat rozložení mezi napájecí a zemnící vedení a vyčistit nějakým způsobem ten layout od problému, co byl třeba s návrhem. No to, co je tady pro mě zajímavý, je pak DCIR simulace. To je to, co nás právě zajímá. Když na to kliknu, tak jsem vlastně v nastavení celý té simulace. Co ono to po mně v tuhle chvíli chce? Jak jsem říkal, máme definovaný, aspoň teda vizuálně, jaký ty zdroje a spotřebiče budeme uvažovat. No ale my si to musíme vzít vlastně přes to vedení. To znamená, já si tady pozapínám jednotlivý linky. Tohle to jsou jednotlivý napájecí linky a k tomu jsou samozřejmě uvedený, jaký komponenty tam jsou, jaký mají pozitiv net, jaký mají v podstatě plus a jakou referenci, jaký mají minus. No a já si teď můžu definovat přímo, co tam je. Jestli je tam, tady je to jenom terminologie, jo? Tady se to píše jako current source, ale vlastně je to odběr proudu, to znamená, mělo by to být jako current sink nebo obecně sink, je to jenom prostě terminologie napsaná. Napěťovej zdroj, napěťovej proud, v podstatě jenom sonda napěťová a terminál třeba pro výpočet SIZ parametrů. Čili pojďme do toho, já si tady vezmu J2L1, OK. Já tady budu teď chvilku takhle vymýšlet s tím, co se tam zadá. Kdy to po mně chce při konstantním napětí, a můžu dát i rozložený proud, definovat právě ty odběry. To znamená 2,37 A, OK. Potom U2 a 5, tam toho bude víc, tam by měly být 3. A vůči S, jasně, S0... Proudový zdroj 1,02. Vůči S3, ta je hned pod tím, je to proudový zdroj 420 mA. A S5, to je vlastně tady, tak tam je proudový zdroj. A já zase říkám proudový zdroj, jo, ale je to jenom to, že to blbě čtu, je to vlastně spotřebič, odběr proudu.
Čili to máme tohle. A teď teda budeme ještě potřebovat nastavit S0, jsem nastavil, ale nějak blbě. S0 má být 1,02, ne, že by to mělo až takový rozdíl, ale ať to máme správně podle té tabulky. U3A1 je jenom pouze jeden a tohle to pro nás bude právě zdroj, to znamená 3,3 V, jo, 3V3, a pak je tu U4B1, přímo pod ním je zase, current source, který má 138 mili a U25 je poslední odběr proudu, který má 150 milíků. Tak super. To znamená, co tu máme nastavený na napájecí sběrnici, definujeme odběrový místa odběrem proudu, zdrojový místa zdrojem napětí a tím jsme víceméně skoro hotoví. Jo, to je na tom jako to super, že to není nic složitýho. Nakonfiguruju si simulaci, tím Configure Simulate, protože všimnete si, kdo se třeba pracujete s ANSYSem, s HFSS nebo s layoutem, já jsem nikde nedefinoval žádný piny, žádný pin groupy, žádný porty. Tady jsem to dokonce měl prázdný, i ty porty mám prázdný, protože mě se tady v tom případě vytváří pin group. Jednoduše, představte si to, na tom integráči jsou nějaký signálový vstupy a nějaký ty napájecí a na tom napájecím vstupu bude více pinů, který jsou kladný a více, který jsou záporný nebo vůči referenci, že jo. No a já kdybych tam měl na každém dělat port kladnej vůči zemi, další vůči zemi, další vůči zemi, tak se z toho zblázním. No a on mi tady vlastně tím pin groupem vytvoří to, že mi všechny ty napájecí spojí dohromady, plusy s plusem, minus minusem a vytvoří mi takzvaný pin group. Takže mě tady potom se stane, až se přesto dostanem, tak vám to ukážu, že mi to udělá sám od sebe. Na základě právě tadyhle toho. Jo, to je něco jako velice dobrýho. Tak, name convection tam asi můžem. Nejsem jistý, proč je tady ten terminál. To znamená, necháme tam jenom tohle. Zvalidujeme si to. Validace mi zase kontroluje podle toho, co tady je, jo, to znamená, jestli jsou tam nějaký disjointy, jestli tam dochází třeba k nějakému zkratu, jestli jsou tam nějaký kolize v bondech. Dokonce on mi dovolí si vybrat, na jakou simulaci to chci, jestli to chci na Crosstalk, Z0, nebo jestli to chci právě na DCIR. Já to chci ku podivu na DCIR, spustím, on s tím něco malinko provede a chvilku počkáme. Jo, super. Kdyby tam byly nějaké chyby, erory, tak mi tady automaticky nabídne, že to můžu opravit. Bacha na to, ne vždycky je to úplně jako super, jo? Protože mně se může stát, že mám někde disjoint, třeba že mám posunutý začátek tracy vůči prokovu, on to vyhodnotí jako disjoint a může se potom stát, že mi to trošku rozbije. Případně hodně se to stává u tom, když tam mám třeba přes sebe daný nějaký tracy nebo plainy a najde mi tam zkrat. Tam je to blbý, protože on to buď to slepí dohromady, anebo to od sebe odečte. A někdy to tam je udělaný schválně, nebo z nějaký kopie jiného layoutu, nechává se to tam. Je spíš lepší si to neopravovat. On vám tady vyjede potom output file, přes který si dohledáte, kde ty místa jsou a můžete si to zkontrolovat a upravit sami, jo? Aby jako vám to ten layout neupravilo zbytečně moc. To už se mi taky párkrát stalo, že jsem věřil tomuhle tomu a pak jsem zjistil, hej, jako zemnící rovina je úplně fuč prostě. Jako to dobře není, že? Tak, tadyhle akorát, že chci exportovat do iSpecu, to je dobře. Co si tu můžu nastavit je při DCčku počítat indukčnost a custom settings je víceméně, když to vypnu, tak on mi navolí 3 scénáře. Jo, nějaká zlatá střední cesta, rychlejší řešení, přesnější řešení a pomalejší. Když si nastavím tady custom, tak mi sem dovolí šáhnout přímo do toho, že mám možnost nastavit velikosti elementů, protože to počítá tohleto klasickým FEMkem, metodou konečných prvků.
Můžu si říct, jestli chci mešovat bondy. V tomhle případě žádný bondy nemáme, ale určitě tam máme vyjas pro kovy a můžu si nastavit, jestli tam mají být, jestli je má uvažovat nebo ne. A jestli má zajemňovat, to znamená používat adaptivní síťování jak na bondy, tak na prokovy. Nějaký počet průchodů, minimální, maximální, o kolik má zajemnit a energy error. Jo, jak to funguje, on vlastně spočítá energii magnetického pole v jednom kroku na nějaký síti, v každém uzlu, v každém elementu a to si uloží. Pak udělá druhý krok, spočítá zase energie magnetického pole a porovná to mezi sebou. A jestli ty výsledky se liší o 2%, víc jak 2%, tak víc zajemňuje a zajemňuje o těch 20% vždycky dál. Pokud se to už neliší víc jako 2%, minimálně rovno, spíš menší, tak prohlásí výpočet, že je dostatečně přesný a zastaví to. Jo, to znamená, to je docela fajn, nemusím do toho šahat. A nebudem na to čekat, protože máme půl a já bych to chtěl co nejdřív stěnout, takže pustíme simulaci, ať se dostaneme ještě k tomu chlazení. Každopádně teď jsme spustili výpočet právě proudů. On teď vytváří síť, tady mi to ukazuje tu chybu, že v prvním kroku 100%, druhý krok 6%, třetí 2-3 a ve čtvrtém skončí, to znamená pátý už vůbec nebude dělat, vytvořil si síť a v tuhle chvíli bude počítat právě průchod proudu. Tady vidíte už i ty zelené záležitosti, zeleno-červený. To je ten pin group, jak jsem o tom mluvil. Jo, když se tady do toho podíváme, on mi automaticky spojil ty kladný a záporný terminály, nebo spíš pedy. Díky tomu já se s tím vůbec nemusím zabývat a mám to spojený přesně tak, jak bylo potřeba. Tohle to je celá zem a já, než bych to prostě propojoval jedno s druhým, tak by mi to zabralo hroznýho času. Tohle je docela jako dobrá funkce, která mě se osobně líbí. Máme dopočítáno. Vidíte, že tady se mi do výsledku přidalo DCIR Simulation a je toho poměrně dost, co tady můžu s tím zobrazit. Já si to pro jistotu uložím, kdyby náhodou to chtělo spadnout, jak to ukazuju naživo, tak by se to mohlo klidně stát. Zapnu si všechno, co tu mám, udělám si to trošku průhlednější a první, na co se podíváme, určitě jsou proudy a napětí. Skvěle, a teď to všechno ještě navíc vypnu. A podíváme se do jedné věci, že síť tam je, jo, skutečně mi udělal nějakou výpočetní síť, nechám tam třeba napětí, na tom je to, dobře ne, tak výkony. Vidíte, je to klasická tetra a je to skutečně výpočet adaptivní, nemám tam zahrnutý, že to má zajemňovat přes ty vyjas, protože by to trvalo zbytečně dlouho, ale vidíte, že když ještě vypnu tohle, že skutečně ta síť není všude stejná. Jo, to je daný tím adaptivním procesem. Tam, kde je největší gradient pole, tam on mi začne zahušťovat, aby splnil tu konvergenci. To znamená, o síť se vůbec nestarám, děje se to za mýma zádama samo. Co můžu zobrazit? Samozřejmě proudové hustoty, jejich směry pro jednotlivé vrstvy. Jo? Takže já si můžu tady všechny takhle vypnout a nechat si třeba jenom topku vůči zemi. Jo? A pak si s tím točit a zjišťovat, kde ty proudové hustoty jsou. Obdobně můžu pustit napětí. Tady v tom případě to moc jako nebude nic zajímavého, co se týče napětí, protože tam mám vlastně jenom jeden zdroj, 3,3 V vůči zemi, takže tam někde bude nějaký menší úbytek, ale většinou to bude asi dost obdobný. Důležitý jsou pro mě taky výkony, že jo? Protože tam, kde mi teče proud, tak vzniká výkon a výkon se bude měnit v teplo. To samozřejmě posuneme ještě dál do toho chlazení. Můžu to různě takhle zprůhledňovat, kdybych tam chtěl mít tady zobrazený právě ty svoje vrstvy, jo? Tak bych si to takhle ztransparentnil. No a pak je tady docela důležitá věc a to je sice IVčko, který je vlastně směr a velikost proudů v absolutní hodnotě. Jo, vidíte, maximum je 1,4 A prokovem. Když to skutečně dám takhle, tak mi to prokovem jde dolů. Jo, je to klasicky prostě kroužek a ten šíp, jo, taková ta hlavička šípů a ten ocásek. Čili já si něco nechám zaplít, třeba tyhle dvě věci.
podíváme se, co tu je dál. Power map na iSpec se zobrazovat nebudem, to by zobrazil jenom výstup výkony. Element data jsou určitě zajímavý. Proto já jsem záměrně nechal zapnutý ty proudové hustoty, ale já je až teda vypnu a nechám si tam jen to IVčko. Proud tím prokovem. Protože co já tady můžu řešit, je, že si vezmu bondy nemám, zdroje OK, ale pro mě jsou zajímavý prouby taky ne a zdroje taky. Ale co je pro mě zajímavý, jsou prokovy. Protože samozřejmě každý PCBčko něco stojí a je rozdíl, jestli tam dám 10 různých druhů prokovů nebo jeden, hlavně jestli kolem nějakých rychlých součástek těch prokovů udělám třeba 10 kvůli odsátí proudové hustoty nebo 20 a nebo 2, že jo. A budu to optimalizovat právě na ten proud. Takže já si tady srovnám to podle proudu, vyberu si vlastně ten největší příspěvek proudu, který tu je, což mi ukazuje, že je tady, super. A nebo v té kladné části je to tady nějaký zase konektor. Jo, ono to jako, tohle je jenom vyfitování, že mi řekne OK, tadyhle to je problém. Samozřejmě vidím to i vizuálně, že když si vypnu všechny ty místa, ať to vidím, tak to nejkritičtější místo je tady, tady, tady a tadyhle na té sběrnici. Pak si to zapnu, že jo, vidím OK, tady je to asi dost kritický, co tam vůbec mám, jako když se na to podívám znova. A teď si vypnu to IVčko a zapnu si proudovou hustotu. Ježiši Kriste, tady je to úplně celý červený. Tady by to asi chtělo pár prokovů přidat, že jo? To samý tady u toho integráče, jestli na to prostor je. Prostor tam vypadá, že by byl. To znamená, dám si tam třeba víc prokovů. Zase, jestli mi to pomůže. A pak tu simulaci spustím znova. Trvalo to, já nevím, řádově prostě minutu, dvě, ta simulace. Takže ty prokovy si tam můžu přidat, ubrat, posunout někde. Zjistit, jestli tu proudovou hustotu odsaju. Zatím nemáme vůbec teplo, jo, ale k tomu se samozřejmě dostaneme. Čili to bylo zkontrolovat element datas, můžu si to exportovat do mechanikalu počítat teplo deformace, můžu to exportovat do iSpecu počítat teplo, chlazení, to si ukážem. A co samozřejmě chci ukázat, je taky tadyhle to, což je export report. Já to vyexportuju a musíme chvilinku počkat, protože on mi to bude dostávat ven. Ale to je poměrně taková šikovná věc, protože když potom děláte zprávu a bude po vás někdo chtít všechny věci, tak ten SE Wave vám tu zprávu úplně ze všech těch simulací vždycky udělá. To znamená, řekne vám to, OK, tato verze ANSYSu, tenhle datum, simulace zrovna DCIR, jak vypadal stack up, jaký vrstvy, spotřebiče zdroje, respektive spotřebiče zdroje, jaký jsou kde výkony, ztráty a jednotlivý příspěvky po vrstvách zobrazený IVčko, tohle je proudová hustota, pak tu bude někde, myslím si, ten výkon, až se dostaneme dál, tak napětí je další. A tady jsou potom rozložení výkonu, rozložení ztrát. To znamená, takovýhle pěkný obrázek v HTML dostanu, můžu si z toho rovnou brát ty věty, výstupy do nějaký prezentace. Tohle nemusí být jenom černý, viděli jste, když jsem to spouštěl tady, tak on se mě zeptá, jaký má být pozadí, jo, jestli vůbec nějaký tam má být. Takže to se dá všechno nastavit i nějaký stejný měřítka, aby to bylo porovnatelný. To je samozřejmě možný. Co tu mám dál, je třeba PowerTree, kde si vyberu zase, co v tom má být. Když to spustím, tak mi vytvoří takovýhle krásný obrázek, kde je to vlastně cesta toho proudu od zdroje až po ty spotřebiče a jednotlivý příspěvky, jaký jsou tam úbytky, jaký jsou tam odpory, jaký tam potom jsou proudy. A na konci to všechno napsané, jo? To znamená aktuální napětí, proud, jaká je tam ztráta, úbytek napětí, vůči tomu, jestli mi to něčemu prošlo, já jsem si tam mohl nastavit vlastně nějakou hladinu, jestli je to ještě přípustný nebo není. A to jsem vlastně v tom nastavení nedělal, takže to neřešme. No a RL table, to je vlastně parazitní vlastnost, kdy každý port a terminál je v podstatě svoje dvojice, může tam být počítaný RL, to L-ko jsem si zapínal vlastně během té simulace. I z jiné simulace by se dalo ještě dostat, že by tam byla kapacita a vodivost.
Jo, ale to tu nemáme. Takže to je tohleto, co já teď teda můžu udělat, vyexportovat si simulaci do iSpecu. Nebudem to dělat tady na tý. Já mám připravený jednodušší model, který vypadá takhle, když si tu zobrazíme něco menšího. Je to nějaký napěťový regulátor, jo? Tady je vstup, tady jsou regulace, tady je potom přizpůsobení, že jo, LC obvod a k tomu teda filtr. A tohle to je nějaký řídící člen, který to celý řídí. Jo, tam když to všechno vypnu, vidíte, že tady si je dost prokovů právě kvůli odvodu proudové hustoty. Výkon tam je, mám to předpočítaný, já si teda nebudu na nic čekat a vyexportuju si model pro iSpec, kdy tady je zase spousta věcí. Já jako rád to do toho iSpecu exportuju, protože nad tím mám kontrolu a můžu to chlazení řídit. Kdybych to nechtěl a chtěl to jenom spustit, tak tady v Simulation iSpec dovolí mi řešit co? Dovolí mi řešit pouze vedení, to znamená bez komponentů, a nebo i s komponentama. Nastavím si zase nějaký detail mešování, nemůžu do toho moc šáhnout, a nějakou přesností desky. Nastavím si, jestli je to přirozená konvekce nebo nucená, že na to foukám z nějakého směru, vlastně X, Y, Z je do prostoru, jaká je teplota okolí, případně směr gravitace, jo, kdyby to byla přirozená konvekce. Komponenty, jejich velikost, to zase přitáhnu z toho ODBčka, jo, tam je informace o pouzdru, to znamená, tohle se mi dostane z ODBčka, jaký jsou tam power dissipation, jaký jsou na tom ztráty definovaný. To si zadávám, jo, to se nepočítá, to je podle datasheetu úbytek napětí, provozní proud nebo kritický proud, dopočítám power dissipation. A jak vypadá okolí, to znamená, že to má být 50% odskok od všech stěn, vytvoří mi to ten kabinet. Tím bych to pustil a vůbec bych se do iSpecu nedostal, on by mi tady na pozadí spočítal teplo. Jenže to já nechci, protože já do toho chci mít trošku vidět, takže si ten model pro iSpec takhle vyexportuju, nechám si tam to samý, nechám si tam zahrnutý všechny komponenty a teď si to někde uložím. Třeba tady uděláme si teda tady novou složku. ICPAC export. OK. Save. OK. Mezitím, než se mi to stane, tak já už si začnu tady rovnou pouštět iSpec, respektive Electronic Desktop, v kterém je iSpec. Každopádně mě se teď zapnul Legacy iSpec a v tom už se to dneska nedělá, jo? Protože prostě vidíte, i to prostředí už není úplně odpovídající modernímu stylu, takže já si to z toho takhle zabalím a udělám si z toho archiv do stejné složky. To je fajn, nechám to klidně puštěný. V tuhle chvíli já si otevřu na vedlejší teda v obrazovce, ať vás nezatěžuju tím, co tam mám, dohledám si ten projekt. Tady mám ten archiv, který jsem si před chvilinkou udělal, otevřu to. A co ono se mi stane? Stane se mi, že je to skript, který mi naimportuje jednak ten layout, nastavenou tu samou úlohu, co mám v SeaWaveu, akorát to bude v HFSS layoutu. Jo, ono dneska ty všechny funkcionality, co jsou v SeaWaveu, se postupně tlačí do layoutu, do HFSS layout, aby to bylo v jednom prostředí. Vy, co ANSI znáte elektriku, tak jste si právě asi všimli, že ten SeaWave není součástí Electronic Desktop, je vedle, takže se to tam dostává. Každopádně on mi skriptem vytvoří celý ten model. Když se na to podívám, tady mám celý PCBčko v layoutu, když si to zobrazím zase takhle po vrstvě, tak je tady skutečně všechno. Trošku nešťastný je to, že je to ve stejné barvě, ale to je nějaká chyba teď na čtení. Běžně se to úplně nestává. Nevím, proč se mi to stalo teď. No a co je tu zase nastavený? Je tady zdroj a nějaký spotřebiče, to znamená, ta simulace DCIR by normálně proběhla, dokonce i bude muset proběhnout. Pak tu mám iSpec, kde, abyste mě věřili, já tady povypínám všechny možný ty automatické kabinety, to už je plnohodnotný chlazení CFD, který má stejný solver, jako je Fluent. Má tady trošku neštěstí, že mi vždycky vypne ty property z nějakého důvodu v tom skriptu, ale to nevadí. No a abyste mi věřili, že tam mám skutečně to PCBčko, ten layout načtený, tak já tady mám komponentu
Board DCIR iSpec, můžu to vizualizovat a zapnu si všechny ty vrstvy. No a vidíte, že skutečně je to vrstvená struktura. To je docela zásadní věc, tohleto, jo? Protože celý to PCBčko funguje jako chladič. On mi tu měď ve třech směrech anizotropně nahradí tepelnou vodivostí. Díky tomu to PCBčko není jenom FR4, která je docela slušný elektrický tepelný izolant, a zároveň to není ani měď, takže to má vlastnosti obojího, pak si to ukážem. Já vlastně tady už mám všechno nastavené z toho SC Wave, nemusím nic zolaďovat. Jo? Mám tady nastavený, že mi tím prochází vzduch. Vlastně tudy na to foukám, 2 metry za sekundu po směru X. Mám tam dodefinované ztráty na těch komponentách, 0,25 W, a počítám volnou konvekci s tím, že tady není zahrnutá radiace, není zahrnutá gravitace. Necháme to prozatím takhle, protože jediný, kdybych to tam zahrnul, tak se mi to zesložití a bude to počítat díla. Vzhledem tomu, že nemáme čas, tak já to spustím a povím vám ještě vše, co ten iSpec všechno umí. Takže to pustím. Mimo jiné, vy, co jste znali proudění, tak jste si všimli, že jsem nesíťoval a síťuje se teď. On tu síť dělá automaticky. Pracuje to z cut-cell meší, to znamená něco mezi hexaprvkama a tetraprvkama. Dělá to automatickou síť a dělá to síť takzvanou multilevel. Já mám nastavený, kolik chci přechodů, protože v proudění jsou hrozně důležitý přechody z malých buněk na velký buňky kvůli odvodu tepla. A já tam nastavím, že chci třeba 5, 6, 10 přechodů a on mi vlastně vezme největší buňku a tu vždycky snižuje o půl, až se dostává na tu nejmenší. Jo? Takže když budu mít buňku, která má 10 mm, tak pod ní budou dvě buňky, které mají 5 a 5. Pod každou z 5 mm budou 2,5 buňky a takhle postupně jede. Což je docela dobrý pro tu konvekci. Dá se tam ta síť i nahrát, dneska už importovat na komponenty třeba z Fluent Meshingu nebo z Ansys Meshingu. Nejsem si úplně jistý, co by to udělalo, kdybych do toho nahrál polyhedru. Nejspíš by to spadlo nebo by to přesítěval na tetru nebo něco takového. Jo, vím, že se tam importuje tetramesh, ale neskoušel jsem tam dávat žádnou polyhedru, nic takového. Umí to načíst PCBčko, nahradit tou mědí, to si ukážeme, až to dopočítá. Počítá to klasické proudění, to znamená, já nikde nezadávám žádnou alfu, žádný koeficienty přestupu tepla, zadám si třeba gravitaci, volnou konvekci, zadám si radiaci, on mi tu alfu dopočítává, protože tam počítá proudění. Jo, v současné době počítám vlastně rovnice kontinuity, rovnice rychlosti a zákon zachování energie. Z toho monitoruju teplotu. Nevím přesně kde teda, přiznám, že jsem nekontroloval, ale ono to bude, jo, to je střední hodnota teploty na tom PCBčku tady někde uprostřed. A můžu počítat teda sdílení tepla, chlazení, můžu počítat samostatné proudění, počítat tlakové ztráty, dostat z toho alfy, můžu si tady strčit to PCBčko, můžu si tady vytvářet vlastní chladiče, můžu si tu vytvářet vlastní ventilátory, kde zadám jejich rozměry, zadám směr proudění a jsem schopný zadat i jejich charakteristiku. Jo, když bych si tady otevřel nějaký ventilátor, nevím, jestli mi to takhle nepůjde, to bych se musel dostat a to si pak třeba můžeme ukázat. Některé ty ventilátory od těch výrobců, tak třeba od Sunonu mají ty charakteristiky rovnou uvnitř. Takže si najdu třeba na netu, že chci tenhle ventilátor, OK, je v iSpecu, už ho mám definovaný, paráda. Čili to je tohle radiace, jsem říkal, že to umí to jo, klasický discrete ordinate a ray tracingovou radiaci, umí to počítat i s druhým řádem výpočtu, to znamená udělat přesnější simulaci a hlavně to umí teda napojení na ostatní elektrické věci. Nejen na layout, ale i třeba na Maxwell, i třeba na standardní HFSS nebo Q3D, kdybych počítal polovodičový moduly, jo, tak z Q3D spočítám si parazitní vlastnosti, spočítám si třeba dynamické chování a tady v tomto budu chladit. A je to hrozně easy, jo, když se na to podíváte, kolik je tady okrajových podmínek, tak jich je asi 10, kde víceméně definuju, že to má nějaký vaty ztráty, kudy proudí vzduch a jaký jsou tam mezi sebou vodivosti, nic jiného. Jo, všechno ostatní dělá za mě, i tu síť dělá automaticky a dělá ji dobře. Takže už se nám to blíží ke konci. Já teda nevím, jak je tam nastavená konvergence.
Jedna desetina. Ani si nejsem teď jistý, jestli jsem to pustil na plný výkon počítače. Nepustil, pustil jsem to na 4 jádra, to je šikovný, no. Každopádně ono by to nemělo počítat nějak dlouho, až se nám ustálí trošku ta teplota, tak se to zastaví. Mezitím se možná můžeme podívat sem. Tadyhle to se mi provedl vlastně ten samej výpočet, který jsem dělal v tom SE Waveu. Takže já si tady můžu zobrazit třeba power dissipation na všech. OK. Na všech, jasně, vrstvách. A on mi zobrazí power dissipation. Nebojte se trošku tím, že je to jiný. Je to daný jednoduše měřítkem. Já když to zobrazím tady, tak tady si všimnete, že já to mám vždycky pořádu od nuly nahoru. Jo? Každý ten jedna barvička je jeden řád. Když se podíváte sem, tak já začínám na nule a pak jsem na řádu 7. Takže tam je jenom rozdílný měřítko a nechce se mi to teď tady předělávat, aby jsme ho měli stejný. Každopádně, když tady dám třeba opět řádu níž, tak vidíte, že ty ztráty tam skutečně jsou. Se podíváme na šestý řád, tak to vypadá tak, jak velice podobně, jako tady, jo. Akorát prostě to měřítko je jiný. Vizualizovat to jde i v tom iSpecu a můžu tady samozřejmě počítat oboje, ukázat všechno ostatní, to znamená prokov, proudy prokové, můžu to ukázat napětí, můžu to ukázat proudovou hustotu. Aby jsme si pak ukázali, že to jde i tady, tak já když tady vypnu ty jednotlivé vrstvy, že se to bude chovat jenom jako bloček, tak tady mi přišlo EM loss. No a díky tomu, že jsem to napočítal, tak vidíte, že ty ztráty tam jsou. Neberte to tak, že jsou tam jiný a že to vypadá trošku hrozně. Je to daný tím, že tady není pro ten naši potřebu pro tu ukázku žádná extra síť. Tu bychom si taky mohli ještě ukázat, jak vypadá mezi tím, co se to počítá. Když se podíváme na komponenty, vidíte, že tam jsou jemnější komponenty u desky. Když se podívám na desku, není to žádná sláva. Jo? Asi bych to potřeboval udělat prostě jemnější pro ty moje potřeby. Pro ukázku nám to stačí. To, o čem jsem mluvil, si ukážeme tady. Aspoň částečně. Multilevel meshing, to znamená, mám velkou buňku, pod ní jsou dvě. Zase větší buňku, pod ní jsou dvě. A takhle postupně se mi to zmenšuje. Tohle je síť pro volnou konvekci, naprosto nedostačující až a strašná, jo? Ale pro ukázku toho, jak funguje ten princip toho výpočtu, to nastavení nám to asi bude stačit. Můžu s tím samozřejmě hejbat, hledat, kde je jaká hustota a tak dál. No. Každopádně nám se to furt počítá, už je ta teplota aspoň trošku ustálená. Řekněme, že jo, takže já to tady pauznu. Ať ještě dojdem k nějakému vyhodnocení, nebo spíš zastavím ten krok. A podíváme se na výsledky a pak bude samozřejmě prostor na vaše dotazy, který věřím, že samozřejmě jich bude spousta, protože tohle téma je zajímavý a dneska se hodně tlačí na to, že se jede volná konvekce, protože se zbavuje se ventilátorů, desky se zmenšujou, výkony se zvětšujou a to chlazení je docela dost kritický a musí se řešit. To, co by potomhle ještě mohlo navazovat, budu mít teploty, tak ty teploty dostat do mechaniky. Jo, vidíte, není to ještě dopočítaný, jo, ale zobrazil jsem si teploty a to, co jsem chtěl říct, to, co by mohlo následovat, je, že tu teplotu bych dostal do mechaniky a spočítal teplotní namáhání, teplotní dilatace. Jak se mi to prohne, jestli mi to urve nějaký SMDčka nebo ne. To znamená, mám teploty, můžu si to je zobrazit i v řezu, v tomhle řezu ne, protože já, ne, jo, je to správně, já foukám ve směru X, to znamená v tomhle řezu, když si zobrazím teplotu, tak by ta teplota měla se táhnout doprava, což je správně. No a samozřejmě já si můžu v tomhle řezu i zobrazit třeba velocity, vektory. Jo, foukám na to těma 2 metrama za sekundu. Tady na tom není nic, jako co se týče proudění, asi moc dobrýho, co vizualizovat. Když bych měl volnou konvekci nahoru,
tak tady budu mít krásně takovej sloupek nahoru, jak teploty, tak vektorů a sledovat, kudy to jde. Když bych tam měl nějaký chladič, jestli skutečně ten chladič funguje tak, jak má, jestli jsem tím právě třeba neucpal ty chladicí kanály a třeba optimalizovat ten chladič můžu samozřejmě. Takže tohleto. Když se podíváme, co tu jde zobrazit, samozřejmě tlaková ztráta, teploty, vektory rychlosti nebo rychlost obecně, turbulence, kdybych ji počítal, je to klasický K epsilon, K omega, to jsem tam neměl. Teplnou vodivost, to je něco, co ještě určitě ukážu. Já slibuju, že už to nebude, že už toho nebude moc, aby jsme se mohli pobavit o tom, co vás zajímá. Ale to, co jsem chtěl určitě ukázat, je, jak jsem mluvil o té tepelné vodivosti, že on mi to PCBčko vlastně nahradí tou tepelnou vodivostí. Jo, tak vidíte, vybral jsem si tady jednotlivý vrstvy a on mi nahradil tepelnou vodivostí, měď má něco kolem 400, FR4 má něco kolem, pardon, něco kolem 4. Jo, takže vidíte, že uvnitř je 0,0 prd a nahoře v tom Z-ku mám 400 a tohle nejde úplně dobře udělat ani třeba ve Fluentu nebo v nějakém jiném programu na špičkovém programu na proudění, protože ta vodivost je anizotropní ve třech směrech a zároveň všude není stejná. Tohle to umí prostě jenom iSpec, jo, to je jeho velká výhoda. Čili tepelná vodivost a samozřejmě, co tu mám dál, je zobrazit ztráty, kdybych je mapoval a potom abyste mi věřili, že to fakt proudění jako počítá, tak si tu můžem zobrazit to, co nás vždycky zajímá, což je heat transfer koeficient, koeficient přestupu tepla, alfu. Já na to foukám z jedné strany, takže to budu muset trošku někde upravit. Na tom to nebude moc jako dobře vidět, jo, ale vidíte, že ta alfa není všude stejná, už se na to dostáváme. Že ta alfa je skutečně tak, jak na to foukám, to znamená největší tady, tady bude se zvětšovat, tady bude třeba menší. Jo, a foukám na to 2 metry za sekundu, takže bych čekal, že tu alfu bych dával někde mezi 20 až 100, záleží jak jde. Čili tohleto je iSpec, tohleto je SE Wave, je to víceméně, doufám snad všechno, co jsem asi chtěl ukázat, doufám, že jsem na nic nezapomněl, kdybych to ještě celý shrnul jednou. Tady jsem schopný napočítat rozložení proudu, rozložení výkonu, jsem schopný si to přenést do iSpecu a tady to vychladit, buď to nucenou konvekcí nebo volnou konvekcí, to už je celkem na mě. A je to jednoduchý, je to dobrý, hodně se to dneska řeší. Děkuju vám určitě za pozornost, kdybyste cokoliv měli ještě jakýkoliv doplňující dotazy, kontakt na mě najdete na webu našem, máme tam všechny kontakty, jak maily, tak telefony. Nebojte se zavolat, napsat mail, napsat SMSku, rádi se na to s vámi podíváme, kdybyste to třeba chtěli vidět u vás, podívat se, jak moc složitý by to bylo nastavit na vašich geometriích, na vašich modelech, tak tomu se určitě nebráníme, můžeme nějakou spolupráci rozjet. Takže jo, děkuju ještě jednou za váš čas, za vaši účast a budu se těšit někdy, někdy doufám blízko na viděnou, případně naslyšenou. Díky, mějte se.